Tisíce návštěvníků, stovky pokrmů, desítky stánků, divoký rej masek, masopustní průvod a létající vypasené prase. Tím vším oplýval letošní v pořadí již 7. ročník ústeckého masopustu, který proběhl v sobotu 17. února na historickém náměstí v Úštěku. Na své si přišel každý, ať už dítě nebo dospělý. Připraven byl bohatý doprovodný program, k nákupu byly na stáncích desítky rukodělných produktů od různých textilí až po domácí gulášky, jitrní a jelítka. Tak je únor, nestěží, neprší, mám dobrou náladu a lidé chodí a doufám, že se tam mají dobře baví. Máme připraveny vlastně na loutkovou scénu, klasicky na kulturáku pro děti. Za chvíličku vyrazí průvod a tam jsou součástí různé soutěže. Máme tady připravené soutěže vlastně u prasete. Celý den vlastně o soutěží a snažíme se zapojit co nejvíc lidí, aby se s náma pobavili, aby se náma šla do průvodu, aby se s náma užili, protože, jak říkáme, už český masopust, ten se nedívá, ten se i žije. Akce se zúčastnil i Pavel Starý, který byl převlečený za místního faráře a nebál se posvětit i naši kameru. In nomine Patris et Filius et Spiritus Santi, amen. Světím tuto kameru, aby natáčela jenom dobré zprávy. Masopust skončil teď do popleční středu, takže teď my už jsme mimo termín dneska, ale snad nám to občané prominou a naše ovičky prominou tohleto zpoždění trošku. Další velkou úštěckou akcí bude 18. ročník úštěckých Velikonoc, které proběhnou v pátek 30. března od 9 do 18 hodin.